Vítejte na Valašsku, v kraji zalesněných kopců a hlubokých údolí, v kraji dobrých lidí a zajímavé historie. Letem světem nad kouzelným hřebenem Vizovických vrchů míříme vstříc dalším objevům. Ty pohledy na všechny světové strany jsou jedinečným krajinářským zážitkem. I vesnice, které se buď tulí v údolích, anebo se hrdě vystavují pohledům letců na stráních kopců, jako by sem patřili odjakživa. Jednou z nich je i Lačnov. Přestože si tady můžete připadat jako na konci světa, Lačnov rozhodně nepatří k obcím zapomenutým. Právě naopak, láká turisty k objevení krás pískovcových skal ukrytých v lese, seznamuje je s kouzlem rozkvetlých šafránů na zdejších lukách, odhaluje tragédii na vařákových pasekách, které je věnována expozice v místním muzeu. Pro šikovné řemeslníky je u Weekend Doors práce dost a dost. Lačnovští rodiče zase mohou být bez starostí o svoje nejmenší, protože mateřskou i základní školu mají přímo v obci. A ti malí zase mají každé jaro rozkvetlé šafrány doslova přímo za humny. Přívětivě působí areál ryze českého výrobce nábytku Edel, kde uplatnění najde každý zručný řemeslník. Vše je ozářeno sluncem, hladiny rybníků se lesknou jak zrcadla a vy dohlédnete až za obzor. Až k Lidečku, nad nímž se v malém hájku od roku 1946 ukrývá malá kaplička zasvěcená svaté Anežce České a kde sám pekelník chtěl vystavět obří kamennou hráz, která by vodu svedla tak, aby tekla do kopce. Tento chráněný přírodní útvar se jmenuje Čertovy skály a je velkým turistickým lákadlem, stejně jako vrcholy Krajčice nebo kopce. A nebo třeba mechanický betlém u kostela svatého Václava v Horní Lidči. A ti z vás, kteří nedají dopustit na pravé a jedinečné valašské uzené a jiné dobroty z masa, by měli vědět, že ty nejlepší jsou od filáků z Horní Lidče. Ostatně, když se podíváte pod sebe, možná, že zahlédnete některého svého známého, který zrovna jede do práce na odpolední směnu. To už jsme se ale vrátili zpátky do údolí Senice a přímo před námi už se rýsují severní stráně Bílých Karpat. Jsou úplně jiné než Vizovické vrchy a přesto si tady budete připadat jako doma. I lidé jsou tady stejně přátelští, louky stejně zelené a vesnice stejně přívětivé. Jen se podívejte na valašské příkazy, které se v celé své šíři rozvinuly po vaší pravé ruce. Stejně jako další obce v okolí, i příkazy ve své dlouhé historii zažily mnohé útrapy. Od těch dob se mnohé změnilo a valašské příkazy, usazené uprostřed přenádherné krajiny, jsou dobrým místem k životu, stejně jako sousední Študlov, na který se můžete podívat po své levé ruce. Přemýšlíte nad tím, jak mohl vzniknout název obce Študlov? Jednou z možností je odvození od slova ščudlek. Toto půvabné slovíčko už patrně na Valašsku nikdo nezná a nepoužívá, ale označovalo prý člověka, který se v dané oblasti usadil jako první. Dobře se rozhlédněte kolem sebe. Vidíte tu nádheru? Naše další cesta se ale od Bílých Karpat stočí zpět k severu, tentokrát nad Javorníky. První obcí v podhůří této jižní výspy chráněné krajinné oblasti Beskydy je Střelná. Jak název napovídá, ves založili patrně střelci, lučišníci, kteří strážili průsmyk na moravsko-uherské hranici. V průběhu věků pozbyla tato ochrana významu, ba naopak, Morava a Slovensko jsou propojeny nejen silnicí, ale také železniční tratí, která nese jméno generála Milana Rastislava Štefánika, případně bývá nazývána dráhou československé vzájemnosti. Je zajímavé sledovat z výšky proměny zdejší krajiny, kde každý kopec je zároveň jakýmsi strážcem nejen státní hranice, ale i zdejších vesnic.
Například Čubův kopec, na kterém v roce 1991 vyrostla dřevěná rozhledna, bdí nad Francovou lhotou, rodištěm kardinála Štěpána Trochty. Do života tohoto výjimečného kněze, který byl jedním ze zakladatelů české provincie Salesiánů, aktivně se podílel na protinacistickém odboji, za což byl internován v koncentračních táborech a zároveň patřil k oněm pronásledovaným a vězněným knězům v čase totality, můžete nahlédnout prostřednictvím expozice umístěné v jeho rodném domě. K Francově lhotě patří i vesnička jménem Půlčín. Je rozložená hezky na kopci vlevo od trasy naší cesty a vidět je z ní do všech stran. Ovšem to, čím Půlčín láká neuvěřitelné množství turistů a trampů ročně, je ukryto v dolíku pod dědinou. Ano, jsou to ony známé Půlčínské skály, největší pískovcové skalní město na Moravě. Vpravo pod námi už mezitím ubíhá zástavba Valašské Senice. Jméno Senice je odvozeno od přídavného jména Sená, tedy louka nebo stráň, kde bylo hodně sena. Přídomek Valašská dostala obec až 1. ledna roku 1925. Táhne se podél státní hranice se Slovenskem, kterou tvoří, jak jinak, hory. Jedním z kopců je Mikolínův vrch, kde za druhé světové války byly ubikace německé pohraniční stráže. Dnes je vrch s horskou chatou Antarik cílem nejen lyžařů a turistů, ale především těch, kteří hledají klidnou oázu, kde mohou načerpat novou energii. Kroky místních obyvatel i turistů a cyklistů často zamíří k posezení u studánky, jejíž křišťálově čistá voda je doslova darem od Boha. Stejné oblibě se těší i moderně rekonstruované koupaliště se solárním ohřevem vody, sportovním areálem s tenisovým kurtem nebo horská farma Severka, zabývající se agroturistikou, kterou můžete spatřit přímo pod sebou. A aby se vám náhodou nezatočila hlava, přejděte pak pohledem kolem sebe. Hraniční kopce, které se zvedají po pravé straně, začínají narůstat a Makita, z níž pramení říčka Senice, se už dokonce blíží k 1000 metrů nad mořem. O něco nižší je surový vrch, z něhož se nabízejí překrásné výhledy až ke slovenským Nízkým Tatrám a na kterém byla postavena kaplička svatého Huberta, strážená sochou svatého Josefa v nadživotní velikosti. Přes Radošovské sedlo zamíříme ku Zděchovu. V této dědině se dodnes zachovaly starodávné dřevěnice, jak byste se mohli přesvědčit třeba na Hajdových pasekách, které byly vyhlášeny vesnickou památkovou zónou. Historie Zděchova sahá dle starých písemností do roku 1623. Býval zemědělskou vsí a možná vás bude zajímat, že právě tady se vyráběly takzvané krosienkové čepce, které byly součástí valašského kroje. Zděchov patří mezi malé obce, ale nevěřili byste, co se tady během roku všechno děje. Stačí zmínit motokrosové závody, traktoriádu, lyžařskou zděchovskou 30, košt slivovice nebo tradiční fašank. A k tomu ta nádhera, která obec obklopuje a doslova volá, abyste všeho nechali a vyrazili na pořádný výšlap. Zděchov se svým okolím je zároveň rozloučením s dnešním putováním, během něhož jste se mohli podívat na zaoblené kopce Bílých Karpat a nahlédnout až k sousedům na Slovensko. Dopřejte si poslední pohled na tento nádherný kus Valašska. Před námi už je pak část poslední, která vás zavede až nad místa, kde pramení Vsetínská Bečva. Tak tedy, nashledanou příště.